Na stadionu Čechie proběhl turnaj mladších přípravek v Kopané. Zúčastnilo se ho 5 týmů, hrálo se systémem každý s každým. Jak ukázali úvodní zápasy Čechie s Vojkovicemi a Březiněvci s FC Mělník, odhadovali diváci, že uvidí zajímavé souboje. Vojkovice, ty to válej, ty vám jich tam nabudálej! Po sérii 15 utkání vyvrcholil odpoledne turnaj soubojem o konečné umístění. O třetí místo bojovali žáci SK Vojkovic v bílých barvách a žáci Dynama Nelahozeves v modrém. Ukázala se tu řada fotbalových nadějí, měli smysl pro kombinaci i dobře bránili. Pohotovější bylo Dynamo, zvítězilo těsně 2-1. Finále přineslo opravdu hodnotný souboj. Domácí Čechie v bílo-červeném hrála proti soupeřům z FC Mělník v modrých dresech. Byl to souboj trenérských taktik, ale i fotbalového štěstí. To posoudí diváci z našich záběrů. Domácí vedli zpočátku 1-0. Mělničtí ale dokázali skóre otočit a vyhrát těsně 2-1. Po skončení turnaje následovalo vyhlášení vítězů. Nejlepším střelcem byl Erik Durdoň. Titul nejlepšího brankaře získal Ladislav Mach a nejlepším hráčem turnaje se stal Vojtěch Kvačka. A jaké bylo konečné pořadí týmu? Na třetím místě skončilo Dynamo Nelahozeves. Druhé místo obsadil domácí tým fotbalového klubu Čechie Kralupy a zvítězil FC Mělník.